Takže lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to je part 3 Cookie Clickeru. Možná se divíte, proč jsem v Robloxu, ale všechno vám vysvětlím. V minulém díle jsem říkal, že chci udělat Cookie Clicker i part 3, dokonce tady v popisku videa. A řekl jsem, že nechci úplně dělat ten normální Cookie Clicker. A udělám Cookie Clicker v tomhle, ano, v Robloxu. Takže, abych vám to vysvětlil, tohle je moje postavička, doufám, že se vám líbí. Jsem na takové hře, která se jmenuje Live Together. To je vlastně hra, kde, nevím ani co můžete dělat v podstatě. Můžete tady různě chodit po mapě a tak. A pak tady máte takový mobil, kde si můžete vzít třeba jako zdarma, prostě třeba tady, chápete, já to mám všechno v němčině, taky se omlouvám. Že prostě tady všechno máte a všechno si prostě můžete vzít zadarmo. A v tom mobilu tady máte i hry, jo, to jsem jednou objevil. A když kliknete na ty hry, to jsou špíle německy, tak tady je Taschen Cookies, nebo jako kapsový cookies. A když na to kliknete, tak to je takovej vlastně, jak to říct, Cookie Clicker. Takový malým, ale prostě jo. Takže jo, to je ten Cookie Clicker, který v dnešním videu budu hrát. Tady pak máte Aufwerten, to je prostě vylepšit. A tady mám to stejný v podstatě. Takže jo, to jsou ty cookiesky. Tady dneska to. Hele, tak já jdu klikat. Pořádně jdu klikat. Mimochodem tady to video natáčím ve stejný den jako to minulý, ten part 2, ale vyjde to později, že tady se jenom přetáčím. Jaký si dáme cíl? Dáme si cíl třeba, nevím, dáme si cíl 1500, to bude náš cíl. Nebo to je spíš můj. Napište mi do komentářů, jestli chcete víc takovejhle Cookie Clickerů v tom Robloxu. To si můžu koupit. Můžu si koupit babičku. Mám 1,1. Takže to je vlastně ten Cookie Clicker, no. Jo. Já teď trošku basiky budu chodit v tom městě, jo, a budu vám to tady to. Je pizzerie. My si do nemocnice tam. Já to tady trošku znám, já to znám, no v podstatě jsem to znám z boukalových videí, tady tu hru. To znám z boukalových videí, tu hru. A řekla jsem si, že to je celkem dobrá hra, takže jo. Tady máme nemocnici, perfektní. Klikáme. Babičku se vylepšíme. Ještě jednou. Pardon, tady zase budu příkat, protože to... Ups, klikám na špatnou to. Má 3,1 za sekundu, tady to je o mnohem lepší než ten normální. Já tady půjdu do obchodu. Tady tu hru moc často nehraju, upřímně, tady to je skoro poprvé, jako byl jsem na tomhle serveru, ale takže jen třeba jednou se tak jako podívat. Já fakt tady nejsem moc jako, tady babičku, clicker. Už mám 4,6 za sekundu, to dáme rychle. Já chci co nejvíc ušedek. Já tady stojím prostřed silnice. Já to tady v chillu hraju a oni si tady mezi tím kolem mě jezdí. Nevím, jsou to před cestu. Teda, to. Tak jo, klikáme, už mám 200. Babička.
To je o mnohem jednodušší, tady je o mnohem větší upgradey za menší cenu. Zatím, za menší. Já se tady budu procházet po městě mezi tím, tady si budu chillovat. Máme tady za roh. Jsou baráky. Budeme si do baráku, jestli mě tam pustí teda. Dneska si koupím papičku. Ještě tady kliker. Tady někoho dům, tak doufám, že tam můžu jít. Aha, nemůžu, perfektní. Nemůžu? Nemůžu. Tak já tady budu jenom do mě. Z té hrát budu jenom do mě. Já jsem si všiml, že ono to funguje na tom stejném principu, že oni i ty sušenky vzadu lítají, akorát, že nepřestanou lítat, když přestanou klikat. Jenom víc lítají, když začnu klikat, ale nepřestanou lítat, když neklikám. Já jsem tady uprostřed něčeho baráku. Já jsem tady do výhřivky, já to trošku znám z bouchalových videí, jak jsem už říkal. No, tam nemůžu jít, asi můžu. Nemůžu. Je to nějaký to, že to je zamčený, mi to píše. Tak já už vypadnu z baráku a už se budu plně soustředit na hru. Jakmile vypadnu tady. Tak a jdem. Mám 8,6 sušenek. Ok, měním plán, můj cíl je 1000, ne 1500, 1500 je moc. To je moc. Takže to ne. Teď auto zase. Ne, já jsem nastoupil, byl. 9,7 už. Já teď budu stát chvilku. Všem 500. No to je celkem rychle. Ještě se mnou. Teď se celá 8. Jak jsem říkal, napište do komentářů, jestli chcete víc videí z Robloxu, konkrétně té Cookie Clicku. Já mám plán natáčet Roblox tady na ten kanál, ale jenom vlastně jakoby ten Cookie Clicker, jestli chcete Robloxu, tak napište do komentářů. Jsem tady papičku. Možná slyšíte moje klávesy. Může jezdit na kole? Může jezdit na kole a mezi tím to možná to. Jak to funguje tohle? To je jedno. Tady
objedu celé město mezi tím, co to hraju. Mám 12 sušenek na sekundu. Pardon. Já jsem říkal, že jsem nemocnej. Teď už se nebudu nic vylepšovat. Už jsem set, už to bude, už to bude. Jem. Já to zase budu držet v mikrofonu. A tak budu já u mikrofonu. Já, 1000. Tak jo, já si tady něco koupím. A končíme. Tak jo. Já si tady zadnávám mobil, když to znovu vytáhnu. To jo, mně se to. Teď to jsem taky už hrál jednou, proto to vím právě. Hele, takže já vám děkuju moc, že jste tohle video dokoukali. Já doufám, že se vám líbilo. A jo, to je všecko. Tak já se s váma loučím. Ahoj.